Americký lovec skolil sedminohého jelena. To je Amerika. V Rumunsku se v bílém mohou vdávat jen pany. To bych tady zavedl taky. Chtěl bych to vidět. To by bylo pestrobarevných svadeb. Nejstarší aktivní pornoherec oslavil 88. narozeniny. Toho se my, dramatičtí umělci, tak vysokého věku nedožíváme. To je vidět, co je zdravější. A život bez sexu, prosím vás, ničí psychické i fyzické zdraví. Že fyzické to nevím, ale psychické strašně. Tohle je moc zajímavá věc. To je přepis záznamu nové automatické telefonní linky, která byla instalována v Institutu duševního zdraví. Přečtu vám, jak to funguje. Dobrý den, vítejte na horké lince naší nové léčebny. A teďko se teprve liší ty meny. Máte-li vtíravě nutkavý syndrom, zmačkněte opakovaně číslo 1. Jste-li nesvéprávný, požádejte někoho, ať za vás stiskne číslo 2. Máte-li syndrom více osobností, stiskněte čísla 3, 4, 5 a 6. Jste-li paranoidní, víme, kdo jste a co chcete. Zůstaňte na telefonu, abychom jej mohli zaměřit. Trpíte-li bludem, zmačkněte číslo 7 a váš hovor bude přesměrován na mateřskou loď. Jste-li schizofrenik, pečlivě naslouchejte, dokud vám tenký hlásek nenapoví, které číslo zmáčknou. Trpíte-li depresemi, je jedno, které číslo stisknete, nikdo vám stejně neodpoví. Jste-li dyslektik, zmačkněte 96969696969. Trpíte-li nervozitou, hrajte si s klávesou se symbolem hvězdičky nebo se svazkem klíčů a vyčkejte, než se vám na lince ozve náš operátor. Máte-li amnézii, zmačkněte číslo 8 a udejte své jméno, adresu, telefon, datum narození, rodné číslo a rodné jméno vaší matky. Trpíte-li bipolární poruchou, zanechte prosím zprávu po zaznění zvukového signálu nebo před zazněním zvukového signálu. Nebo po zaznění zvukového signálu. Prosím, počkejte na zvukový signál. A trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Máte-li komplex méněcenosti, prosíme, zavěste. Všichni naši operátoři jsou příliš zaměstnaní a nemají na vás čas. Děkujeme za zavolání a přejeme příjemný den. Tak, nejdůležitější události minulého týdne, prosím vás. Hejtman Franz vyzval senátora Drimla k odstoupení. Dodávky plynu do Čech o 9% nižší, četovem. Paroubek vyzval Drimla k rezignaci. Izraelská armáda vstoupila do pásma Gazy, to nic. Driml vzkázal Paroubkovi, ustál jste aféry, tak já taky. Putin zastavil dodávky plynu do Evropy. Krajští šéfové ČSSD žádají Drimlův odchod. Izraelci zavedli 3hodinové přestávky v bombardování Gazy. Hejtmani i šéfové krajských organizací ČSSD vyzvali Drimla k rezignaci. Izrael rozhodl o rozšíření ofenzivy v Gaze. Driml musí pryč, tvrdí krajští radní. Balkán je zcela bez plynu, Slovensko je stavu nouze. Drimla vyzývá k rezignaci celá sociální demokracie. OSN vyzvala Drimla k rezignaci. Izrael a Hamas vyzvali Drimla k rezignaci. A teď pozor. Senátor Drimmel oznámil, že je ozbrojen. Prosím vás, tohle je zdánlivě obyčejná lampa, ale není tak obyčejná, protože já jsem k ní dostal návod přímo od prodejce na vietnamském tržišti. A tam se najednou ukazuje, že to je lampa zcela nebývalá, nevšední. Myslím, že ani vy jste nic podobného nikdy neviděli a neměli v ruce, když vypadá zdánlivě jako normální lampa. Takže si projdeme ten návod. První, prosím vás, pokyn je neplácejte a neupustíte tuto lampu. Čili vy, co jste zvyklí si nějak jako poplácávat, nebo večer, že řeknete, tak dobrou, tak s touhle ne. Na to není dělaná. Další věc. Žárovku nerozmontujte ani nepokoušejte montovat. Čili vy, co jste zvyklí si měnit vlákno třeba, nebo tak, tady to nejde. Když instalujete lampu, nechyťte sklo,
ale objímku z umělé hmoty. No, když je kovová, tak nevím. Nepoužívejte se stmívačem. Teďko je další kapitola, elektrický proud. Používejte na napětí označené na balení. V případě, že napětí je o 6% vyšší než označené, to krátí životnost. To si zjistěte doma, kolik máte, jaký máte rozkmit toho, jo. Kdyby to byla teda rovných 6%, tak ten Vietnamec je král. V případě, že je o 10% nižší proud, lampa pravděpodobně nebude svítit, ale když ano, bude dát nižší výkon. Teď máme kapitolu prostředí. Pro vnitřní použití je ta lampa mezi 5 a 35 stupni. Nepoužívejte v takovém prostředí, kde může padnout voda na žárovku. Pokud vám doma někde padá voda, tak tam tuhle lampu nedávejte. Nepoužívejte v mokrém prostředí. To je velmi nebezpečný. Nepoužívejte v přímém blízkosti topních těles. Vypnete příliš často. Všimněte si, jak se dá čeština efektivně krátit. Vypnete příliš často. Protože to krátí životnosti žárovky. Dbejte na to, aby žárovku zašroubili dost do objímky. A na to si dejte pozor. Prostě když to tam dáte, tak si dejte pozor, abyste ji jako dost zašroubili. Dobře. Jinak žárovka může vypadnout, nebo může být kontaktní problém. A prosím vás, teď ještě taková poznámka, jo. To se trvá asi 1 sekund, dokud lampa po zapnutí začne svítit. Potom výkon svítilnosti stoupí a maximální výkon dá do 30 sekundů. Pod 0 stupňů Celsia lampa nebude svítit a nebo začne svítit pomalejší. To znáte, takový to pomalý líný světlo. Po prvním zapnutí můžou malé rtuťové kapky ve troubě. To je bomba, co? Po prvním zapnutí můžou malé rtuťové kapky ve troubě. Čili to má vlipy na spora. Ale mám pro vás uklidnění. To není dysfunkce, to je normální. Čili dáte tuhle lampu doma a v troubě máte rtuť. Když žárovka svítí, nedotýkejte ji. To může způsobit spáleniny. A důležité, to je na závěr, výrobce nezajišťuje žádnou součástky k montáži. Bude žárovka nefunkční, nepokoušejte opravit nebo rozmontovat. Ty montované lampy můžou způsobit vážné úrazy. Dneska mám takovou zajímavou studii o tom, jak se vyvíjí výchova a vůbec přístup k dětem v rodinách s 1 až 3 dětmi. Dávejte pozor. Oblečení. První dítě. Začínáte nosit těhotenské oblečení, jakmile vám doktor potvrdí, že jste těhotná. Druhé dítě. Nosíte své normální oblečení tak dlouho, jak je to možné. Třetí dítě. Vaše těhotenské šaty jsou vaše normální oblečení. Jméno. První dítě. Studujete knihy se jmény a trénujete vyslovování a psaní kombinací všech vašich oblíbených jmén. Druhé dítě. Někdo musí pojmenovat své dítě podle pratety Alfonzie. Můžete to být klidně i vy. Třetí dítě. Otevřete knihu se jmény, zavřete oči a přečtete jméno, do kterého se zabodl váš prst. Příprava na porod. První dítě. Pravidelně trénujete dýchání. Druhé dítě. Nezdržujete se trénováním dýchání, protože si pamatujete, že posledně to vůbec nepomohlo. Třetí dítě. Zažádáte o epidurál již v 8. měsíci. Odchody z domova. První dítě. Když poprvé zanecháte dítě doma s někým na hlídání, zavoláte během té doby 5x domů. Druhé dítě. Předtím, než odejdete, zanecháte telefonní číslo, na kterém je vás možné zastihnout. Třetí dítě. Zanecháte následující instrukce. Volat pouze tehdy, když se objeví krev.
doma, první dítě. Strávíte velkou část dne pouze pozorováním dítěte. Druhé dítě. Strávíte část dne hlídáním, aby starší sourozenec nezmáčknul, nestrčil nebo neuhodil toho mladšího. Třetí dítě. Strávíte většinu dne ukrýváním se před dětmi. Put my mind to this shit. Goddamn. Cancel out my ex, I put a line through that bitch. I like all my asses with two lines.